Takže já vás zdravím, mé jméno je Dalo a já vás vítám u nového videa ze hry Minecraft. No a dneska to bude školka v Minecraftu a v dnešní školce v Minecraftu je tady dneska se mnou Noob Klokánek. Jojo, Noob Klokánek tady. Je tady se mnou Baby Anča. Ahoj všichni. No a je tady táta Pejsek Marzo. Čusán. No a lidi, nebudu to zdržovat a jdeme na to. Hola hola, školka volá, Dalíčku, pojď, stávej. Ach jo, lidi, já už musím vstávat, já už musím dneska zase do školky. Čau tati, dobré ráno. No čusan, synátore, pojď, vstávej, dáš si snídani a pak pojď do školky. Ach jo, a tati, co je dneska na snídani? No, dneska asi nic. Dneska není nic na snídani, ach jo, my jsme teda chudí, ale tak já si dám aspoň tady tuto mrkvičku, co ty na to, tati? Jo, dej si, aspoň budeš dobře vidět. Jo, tak já si dám, tak. No a lidi, já jdu teda dneska do školky, už se těším na moje kamarády, jupí, tati. Tak, obuju si botky tady, tak, nasadím si je takhle pěkně na sebe. No a já jdu teda dneska do školky, zatím tati, měj se, čau čau. Ahoj, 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 ahoj. Tak lidi, no a já jdu teda do té školky, jak můžete vidět, tak ta školka je ta oranžová budova tam vlevo, no a do třídy se mnou chodí Noobík a Anča, takže doufám, že dneska ve školce bude velká sranda, doufám teda, že ano. Tak musím přejít tady přes most, tohle je moje klasická ranní cesta do školky a hele, tam už vidím Nooba, uvidíme, v kolik on dneska přijde. No lidi, a já už se teda do té školky těším, my si tam hrajeme různě na hřišti a děláme různé aktivity, takže už se na to těším, takže prýma školka a já tam teda jdu, tak zavřu se u dveře, no a jdu si dát věci do šatny. Lidi, co se to stalo teďka? Wow, on prostě někdo přelezl přes tento obraz, nebo že by se mi to jenom zdálo? Že bych se dneska nějak špatně vyspal a měl bych tak trošku halucinace? Ne, to se mi určitě jenom zdálo, to je nějaká blbost. Ale radši až přijde Noobík, tak mu o tom řeknu. Tak jo, já si dodat teda věci tady do šatní skřínky, sundu si tady boty, no a dám si takhle do této skřínky. No a jdu se už asi podívat do třídy, jestli už nepřišel Noob, až jo. Noobé, se... tak se měj v té školce dobře. Je papa, maminko, papa. Je, čau Noobé. Čau Noobé, čau. Jak se máš? Hele, já se mám fakt super dneska, co ty? Hele jo, já jsem se tak těšil dneska do školky, normálně dneska to bude prýma den. Jo, já si taky myslím, že to bude super. Doufám, že přijde taky Anča, jakož na ní se těším. Jo, já se taky na ní těším, tak Noobé, tak co, jdeme do třídy? Jo, já bych tam asi šel. Ok, tak jdeme teda do třídy. Tak Noobé, tak jdeme do té třídy, mi zajímá, kde je teda pan učitel, tady k třída, tady jsme dneska ve třídě, že jo Noobé, spolu, a hele, tady je pan učitel. Dobrý den, děti. Dobrý den, pane učiteli. Dobrý den. Jak se dneska máte, kluci? Jo, máme se fajn. Jo, je to fajn. Tak to je super, no jsme všichni, nebo ještě někdo chybí? No, Anča tak není, ale ona už je možná ve třídě, jo, Anča už je ve třídě. Ahoj, Aničko. Čau, čau. Pane tak, učiteli, co děti. Budeme dneska dělat? Takže, dneska mám pro vás super plán. Teď si budete hrát nějakou dobu a pak budete ven si zastřílet s lukem. Co vy na to? Jo, pane učiteli, ale s lukem se dá střílet i tady vevnitř. Ne, tu je to moc nebezpečné, děti, tu nemůžete. No tak, pane učiteli, prosím. Pane učiteli, ne. Prosím. A teď tady je připravený luk i šípy a to jsou takové tupé šípy. Kdyby se vám něco stalo, tak mě vaši rodiče zavřou, já no, nemůžu no, tohle dobře, riskovat. Tak jo. Hele, Noobé, co kdybychom dneska dali souboj toho prasátka, co máš tě, a tady tohoto medvídka, co ty na to? Hele, Dalo, já si myslím, že moje prasátko tě rozhodně převálce, jelikož toto je strašně silné prasátko. Ale... jako... No ale já mám zase medvídka a medvědi jsou větší šelmy. No ale, no, to... No tak zkusíme to, tak zkusíme to, co ty na to, jo? Jo, tak jo, tak jo. Tak pojď, 3, 2, 1, teď. Noobé, myslím, že tvoje prasátko to nemoc nedává. Ne, moje prasátko ne. Vy se bijete? Pane učiteli, já jsem tady omylem rozbil koberec, ale ne, nebijeme se. Ne, my se nebijeme. My se jenom hrajeme. Jo, hrajte si dál, v klidu. Ok, hele Noobé, mě se chce na záchod, tak já si zajdu na záchod, jo? Jo, a mám jít s tebou, nebo půjdeš sám? Já půjdu sám. Pane učiteli, mohu jít na záchod? Ano, ovšem. Dobře, okay. Díky. Tak jo lidi, tak já jdu teda na ten záchod tady, tady máme právě WC, jak můžete vidět, tak já tam teda jdu. Tady jsou umyvadla a tady je WC chlapci. Tak, jak můžete vidět, tak tady je vlastně, že jo, pisoár, takže já jdu takhle pěkně do toho pisoáru, tak. No lidi, tak já už jsem se teda vyčural, takže teďka si tady ještě takhle umyju krásně ruky.
No a myslím si, že se můžu vrátit do třídy a bylo by celkem fajn, kdyby nás třeba pan učitel vzal na hřiště, tak uvidíme, co nám pan učitel řekne, tak jsem zpátky. Tak děti, nechtěli byste jít náhodou ven teďkom? Ano, pane učiteli, prosím, prosím, pane učiteli. Tak asi půjdeme ven. Super, takže chytněte se za ruce a jdeme. Tak jo, Nube, jdeme spolu. Pojďte za mnou. No, jděte spolu vy dva, šup, makejte, makejte. Jo, my už jdeme, Aničko. Jo, my už jdeme. No mi říkáš pojďte, Aničko, pojďte, já se nemiju Anička, tyjo, ty jeden. A tak jak se jmenuješ, když jsi Anča? No však tak jsem jenom říká, já se jinak nemenuju Anča, tak. Ale... Tak to je jedno. Tak, pane učiteli, a můžeme si tady hrát? Ale opatrně všichni. Jo, jo, dobře, pane učiteli, dobře. Děti, já na chvilku musím odejít, já vás budu pozorovat tamhle z toho okna. Dobře. A hlavně si hrajte opatrně, jo? Já dobře, pane učiteli. Jo, dobře, pane tak učiteli. Jo, pane učiteli. Jo, už tu Nube, už tu Nube. Jo, hele, je, Ančo, tak ty jsi dobrá, a počkej, a já chci taky ty, jo, já chci taky na skluzavku, Ančo, pozor, ty jsi strašně pomalu, já to tady k tudyma vylezu, tak, teďka si tady k sednu, a je, a jedu dolů, tak, hop. No a, úplně hele, stejně podívejte, pomalu, jak já, ty sladku, ale pojďte za mnou, tady nahoru na ten most, já vám musím něco říct. No, povídej, normálně poslouchejte, jo, normálně dneska, jak jsem přišel do školky, tak tam jak jsou ty šatní skříňky, tak prostě tam jak je takový ten obraz za tím plotem, víte co myslíme? Jo, takový ano. Ten obraz. No. No, tak prostě tam normálně někdo zalezl dovnitř, to normálně Bože. Šlo projít. Cože? Ano. Jak jako někdo zalezl? Ano, doopravdy tam někdo zalezl dovnitř, ano, přesně tak. Jo. Tak nejdem se tam podívat rovno. Jo, tak zajdeme se tam podívat. Tak jo, tak jdeme teda tam? Jo, jo, tak se tam to moc chce, já se trošku bojím jako. Ančo, neboj se, pojď s náma. Neboj se, pojď s náma. Tak jo. Tak jo, tak pojďte, slezeme tady dolů, hop. No a jdeme teda tam a mě zajímá teda, co tam bude. Tyjo, snad tam nebude něco děsivého, že? No, doufám, že tam bude halína, hodně halíny, protože to a bude halína. No, halína. To je klasické. Zlatou. Hele, tak potichu, ať nás neslyší pan učitel, pojď. Tak jo. Tak zavři ty dveře, ticho. Tak, já to tady odkopu, Nube, pomož mi. Tak, je to tak. Tak já zkusím tam... Ono to fakt jde projít? Jo, ono to fakt jde projít. Ono to fakt něco je. Ticho. Tak ježiš, tady je nějaký kryt, jo, to jde otvírat a zavírat, tak lezeme dolů. Jo, tak jo, asi jo. Polez první. Tak jo, já lezu dolů. Tak je, co to tu je, to je strašidelné. Nube, Ančo. Jo, už lezem. Tak pojď, Ančo. Už lezem. Tak pojď, Nube. Co to je? Je, co to tady ahoj, je? Děti. Ježíš, ahoj. Ahoj. A mohli byste mi prosím pomoct, oni mě tu zavřeli, ale co mě pustit ven. Ježíš, počkej, nemluv na nás ještě, kočko, my si chceme přečíst, co je tady napsané. Jo. Zde můžeš vyvolat Cartoon Cat kočku. Stačí dát do česky kočičí vajíčko a rybí. Pozor, nebezpečný. Tak jakoby oni píšou, že to je nebezpečné, ale ona ta kočička vypadá celkem roztomilé. Já, kočičko, čau. Prosím, pomožte mi. Ještě nás prosí tak hezky. Jo, ale... Tak já vám dám za to hlínu. Jo, tak Nube, tak pustíme jen, ale počkat, a kde se ženeme tu kočičí vajíčko a tu rybu? Není tu nějaká, tyjo, nemáte doma kočku, že bys ji ulovil? Nemám, ale jo, já jsem dostal napad, on je tady přece z Verimax. Jo, vlastně jo. Tak zajdeme do Sperimaxu? Jo, dobře, tak zajdeme tam, dobře? Prosím, ale rychle, já už to tu nezvládám. Jo, dobře, tak jo. Ale kdybych nás učitel načapa, že jsme tady, pan učitel si toho nevšimne, on si myslí, že si hrajeme na hřišti. Tak jo, tak on je teda ten Zverimax přímo tady, tak tam rychle teda zaběhneme, jo, ať se toho pan učitel nevšimne, tak pojďte rychle, zavřete jo. Ty dveře, tak, ježiš, Ančo, ježiš, sorry. Ježiš, mi tu zavřel, ježiši, Maria, dalo. Ticho, neřvi, pan učitel nás nevšimne. Rychle, běžíme, rychle, tady podle rohu školy, teda školky, ať si nás nevšimne, pojďte. Tak, tady projdeme kolem toho plotu a tohle to je Zverimax, takže půjdeme rychle do toho Zverimaxu, jo? Tak jo. Tak jo. Dobrý den, pane prodavač. Dobrý den. Můžeme si tady, prosím, koupit prut a nějaké kočky? Ovšem. Dobře, tak tady je rybařina, tak já tady vezmu teda prut k sobě. Oslíci. Psi. Slepice. Červí. Červí. A kočky. Kočky. Jo, tak ještě já... jsou tu brouci, co je brouci? To jsou nějaké věci z Děhylova, to ne. Tak, já vezmu tady toto a pane prodavač, tak teda toto a tady toto. Ano, já vám to jenom namarkuju, počkejte. Tak, ještě toto
Ano, tak. Tu máte tohle a tady je to vajíčko. Jo. Tak budou to 3 diamanty. Ale my nemáme diamanty. No, a co máte? Jakoby já... Dalo, já u sebe mám 3 diamanty. Fakt? Nube, ty máš u sebe 3 diamanty, tak zaplatíš to, prosím. Jo, kde jsi vzal, Nube, ty jo, ty a diamanty? No, z dalového tajného ukrytu, ale o tom se bavit co? Nebudeme. Cože? Tak tady, pane prodavači, máte. Děkuju. Tak, takhle, děkujeme, díky. Nasledanou. Mějte se, nasledanou, pojďme rychle. Jo, no, make, já tě okay, oslovíme, co nejdřív trošku. Tak dej mi to, Ančo, dej mi to, já to ulovím, i můj taťka chodí na ryby často, tak já to umím dělat, tak já tady hodím a počkáme teda, než chytím nějakou rybu. Jo, ty máš taky plut, Ančo, tak to je paráda. No, jasně, a mami, ty. A mami, a mami, a mám rybičku, a mám rybičku. Pak. Tak rychle, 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 musíme zpátky do školky a musíme rychle za tou kočkou. Tak pojďte tudy, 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 musíme to oběhnout tak, zase dopředu. Mi se furt nezaloví, tak já na to kašlu. Ančo, pojď s náma, rychle, Ančo. Já už běžím. Jo, dobře, dobře, dobře. Tak jo, tak běžíme tady. Tak, no a proběhneme to teda přes ten most tady k Nube a jdeme normálně teda. Ježiš, tak pomalý. Ježiš, jak se tady bylo... dostala. Dobře, ticho, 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 ať nás neslyší pan učitel. Tak, zavři Nube a jdeme teda tady. A Nube, máš u sebe to vajíčko? Jo, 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 mám. Dobře, tak lezeme teda dolů. Tady po tomto žebříku, tak. Je tady smesu. Tak. Kartunkete, jsme zpátky. Kartunkete. Čau, kotíčku. Ahoj, ahoj. Kamarádi. No, hele, tak my máme teda pro tebe tu rybičku a máme i to vajíčko. Super, tak... Tak jo, tak já to tady dám, takže... Ježiš, no. No, Nube, to nevadí, ale je tady ta kočka, to je hlavní. A já tady dám do tohoto rybu. Tak, no a teďka ono by se to mělo dát jít otevřít. Kartunkete, nemáš na to... Jo, už to jde? Jo, tak co, Kartunkete, jak se máš dneska? Jo, výborně, tak půjdeš si s Určitě, pojďme, pojďme. Jo. Tak jo. No a mě zajímá teda, jaký ten kartunket, jak si s náma bude hrát teda. No tak já si s náma budu hrát asi tak, že já všechny po jednom hezky zabiju. Cože? Cože? Žádný cože, prostě vás všechny zabiju. Ne, ty si děl... to není sranda, tohle to není vtipné, kartunkete. Ne, to je vtip, já jsem hodný. No. Klidu, já jsem hodný. Ne, dělám si sranu, fakt vás všechny zabiju, mě to nezajímá. Co? Ne, ne. Ježíš, Nube, radši ti od něho dál ty, jo? No a první, koho zabiju, budeš ty. Kdo? Ne, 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 já mám strach. Rychle, utíkejte, rychle, musíme najít pana učitele, musíme najít pana učitele, rychle. Zavři ho tam, rychle, musíme najít pana učitele. Ježíš, on tady není v kabinetě. On tady není, tak. A, rychle, děti, na záchod, pojďme sem, rychle, zavři, zamknout. Tak, kartunkete, ty se tady nedostaneš. Ne, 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 kartunkete, tohle to neodemkneš. Hele, kamarádi, já jsem si všiml, že tady vede nějaký žebřík nahoru, nejsme se tam podívat, třeba tam budeme moci utéct od toho kartunketa. Ale rychle, rychle, on už jsem dobrý. Dobře, rychle. Tak rychle, rychle, tak, lezu tady nahoru. A hele, tady je nějaká čestka a co mě... Je, co tam je? Oho, tady jsou meče. Meče, tak rychle, já jsem tak jo, dobrý. Možná, že pomocí těch dřevěných mečů budeme moci zastavit toho kartunketa. Pojďte dolů, jste střechy už. Jo, tak jdeme, tak já tam, tak já jdu první, jo? Nebo jdu do první? Tak jo, tak já už jsem dole, Ančo teda, pojď takhle za náma, je ty jsi to rozbila, no, tak nevadí, no. No, tak ty jsi byl vlastně těžký a jak jsi na to furt to, tak se to rozbilo, no. Jo, tak tebou. Promiň, tak, no to jedno, tak počkám, zkusme ještě najít pana učitele, podíváme se do třídy, jo? Jo, ok, tak otevřej Nube, tak pojď. Ježiš, je rychle, pane učiteli, pane učiteli, pane učiteli, on tady není, on tady není. A Ančo, kde jsi utekla? A děte, zamknu a máte o jedno. Ježiš Maria, ne, já jsem, ty jsi, ne, já jsem tady sám pomoc, Nube, pomožte mi. Dalo. Au, on mi bouchl. Rychle, pojďte ven, rychle, zavřete ty dveře, zamknu, tak, on je bude muset rozbít, než nás dostane. On je bude muset rozbít, rychle. Ne, pojďte na zahradu, na hřiště. Ne, Nube, tady teďka fakt nemůžeš domů, rychle. Už pojďte. Jsem za váma. Tak, zavřu to rychle nahoru na ten most, třeba tam neumí vylézt, jo. Ančo, co budeme dělat? Schováme se mu tu, on nás určitě nevidí. Ticho. Vy si myslíte, že vás fakt nevidím? Ne, on nás vidí, on je strašně strašidelný, koukněte se na něho. Ne, au, spadni dolů, jo, Nube, dobře, necho ještě. To nevadí. A, pomoc,
Pomoc, pomoc. Tyjo, možná by se mi, ježiš, jdi dolů. Au, možná by se mi podařilo vyskočit na ten strom tady. Ne, ještě jednou. Jo, já jsem tady na tom stromě. Já jsem v bezpečí. A, Ančo, dobře, rychle, Nube, pojď za náma. Ne, rychle. Ne, Nube, ty jsi tu nedoskočil, Nube. Tak já mám plán, tak teďka všichni tři ho půjdeme zabít, jo? Pojďme rychle do něho, rychle, mečema. Tak jo. Tak rychle, dostaneme ho. Jo, a je po něm. Normálně my jsme to teďka normálně zmákli, ty jo. Jsme dobří. Ty jo, já si myslím, že teďka by lidi mohli dát like, protože se nám podařilo zabít toho Cartoon Cata, že jo? Určitě. Jo, a určitě byste mohli dát odběr, protože když dáte odběr, tak my natočíme další školku Minecraftu, že jo? Jo, určitě. Jo, tak já si myslím, že teda dneska už půjdeme domů, co vy na to? Jo, já půjdu. Já už toho mám dneska dost, já už jdu domů. Taky. OK lidi, takže pokud se vám teda dnešní video líbilo, tak určitě nezapomeňte zanechat na toto video like, protože si myslím, že toto bylo celkem povedené video, a určitě napište do komentářů, jestli se vám teda video líbilo, no a jestli teda ne, a určitě budu velice rád, když dáte odběr na můj kanál, protože když dáte odběr, tak budu pro vás točit víc takovýhle super videí tady s Marzem, s Klokánkem a s Ančou, jinak odkaz na jejich kanály máte v popisku, určitě dejte odběr, tak samo my. No a uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně a zatím čau. Ciao. Ciao.